Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás zde přivítal na dalším pátečnickém setkání. Obligátní prosba na začátek. Prosím, abyste se vypnuli nebo slyšeli stanovené telefony. A teď už nebudu zdržovat a jsem rád, že mezi námi mohu dnes přivítat už po třetí Miroslava Havránka, člena sdružení Aldebaran. A s ním jsme se dneska domluvili na tématu učebce času a hledatní procesy ve fyzice. Dobré odpoledne a děkuji Vítkovi za slovo. Moje téma je tedy šipka času a nevratné procesy v přírodě. Téma je takové trochu na pomezí fyziky a filozofie. Já se to téma budu snažit držet v té rovině právě fyzikální. Když se někoho na ulici zeptáte, kolik je hodin, tak asi briskně dostanete odpověď. Někdo vytáhne hodinky nebo dneska spíše už mobilní telefon a řekne vám přesný čas. Když se ale zeptáte někoho na to, co je čas samotný, tak pokud to není nějaký dobrý filozof, tak vám nedá asi nějakou rozumnou odpověď. Čas je natolik fundamentální veličina, že je poměrně těžké ji definovat v nějakých jednodušších pojmech než právě ten čas. Když se podíváme do nějakých odborných zdrojů, třeba do oxfordského výkladového slovníku, jak ten vykládá čas, tak oxfordský výkladový slovník vykládá čas jako nějaké neohraničené období událostí nebo existence, která probíhala v minulosti, přítomnosti a do budoucnosti. Bere ten čas jako nějaký celek. Tahle definice je pěkná, ale vůbec tam nezohledňuje tu šipku času. Lepší definici třeba vymyslel Julian Barber, který bere čas zase jako nějaký neohraničený průběh existence a událostí v nějakém sledu z minulosti přes přítomnost do budoucnosti. Takže tady je vidět už nějaká orientace toho času, nějaká šipka času. Stejnou otázku se kdysi nějaký novinář zeptal slavného astrofyzika Johna Wheelera a ten odpověděl na tuto otázku takovým způsobem, že čas je způsob, jakým příroda zabraňuje tomu, aby se všechno nestalo najednou. Čas je tedy nějakým způsobem orientovaný. To, co už se stalo v minulosti, to už se nemůže odestát, je o tom nějaký záznam. Podobně jako třeba někde v Mexickém zálivu můžeme najít nějaký obrovský kráter jako pozůstatek, jako záznam nějaké události dopadu asteroidu, který pravděpodobně vyhubil dinosaury. Tak to je příklad nějakého záznamu z minulosti, který můžeme vidět v přítomnosti. Na druhé straně ta budoucnost je nejistá. Mohli jsme třeba v minulosti vidět včera východ slunce, mohli jsme si udělat fotku, můžeme se na ní podívat, když to v přítomnosti se nemůžeme podívat na fotku zítřejšího východu slunce. Takže ta budoucnost je nějakým způsobem nejistá, nedeterminovaná. To je tedy takový jeden z pohledů na orientaci času, na šipku času. Já vám tady pustím dvě videa a nechám vás hádat, které to video bylo natočeno ve správném časovém sledu a které je puštěno pospátku. Asi není těžké uhodnout, že tyto video na té spodní polorovině je puštěno pospátku, zatímco tady ta rozbíjící se sklenice v tom horní části slajdu je puštěno ve správném sledu. No jak jste na to přišli? Mohli jste na to přijít tak, že prostě nikdo z vás asi neviděl, že by se takhle hromada střepů dala najednou dohromady. Z těch střepů by se skládala celá sklenice a ta by vyskočila na stůl nebo třeba někomu do ruky a ještě se třeba naplnila vínem. To by bylo hezké. Viděl to někdo někdy? Neviděl. Takže je vidět, že některé procesy v přírodě probíhají jenom jedním směrem. To znamená, že jsou nevratné. A o těch procesech a o tom, proč ty procesy jsou nevratné, si budeme dneska povídat a doufám, že se mi povede nastínit aspoň některé principy, které tohleto můžou způsobovat. V souvislosti se šipkou času se často v literatuře hovoří o několika verzích té šipky času. Já tady zůstanu hodně u fyziky, u termodynamiky a budu hovořit o takzvané termodynamické šipce času, která je spojená právě s termodynamickými ději.
Někde se často ale hovoří také o psychologické šipce času a to je právě spojena s tím, že si pamatujeme události, které se odehrály v minulosti, ale nepamatujeme si události, které se mají teprve odehrát v budoucnosti. Někdo by mohl namítnout, že ta psychologická šipka času se dá vysvětlit tou termodynamickou na základě nějakých fyzikálních zákonů. Nicméně, pokud vím, tak v současné době není známo úplně, jak přesně funguje paměť lidská, jak funguje vědomí a tak dále. Takže já bych tu psychologickou šipku času ponechal zatím radši stranou. Těch šipek času můžeme v přírodě definovat více, například jako kosmologickou šipku času, takovou, která, kde čas plyne ve směru expanze vesmíru. Víme, že vesmír expanduje, dokonce víme, že expanduje zrychleně, že ve dřívějších časech byly všechny galaxie blíže sobě, než jsou teď, že na počátku byla hmota v nějakém velmi hustém a horkém složení, přičemž jak čas plynul, tak docházelo k té expanzi a tímto se definuje kosmologická šipka času. Těch šipek času můžeme definovat více, ještě například se definuje vlnová šipka času, že vlny se šíří vždycky směrem od nějakého zdroje a nikdy ne směrem ke zdroji. Jak je možné, že čas je orientovaný? Teď základní fyzikální zákony, ty jsou v čase neměnné a nějaké rovnice pohybové, které z těch zákonů vyplývají, ty jsou symetrické vůči změně směru času. Když si vezmeme nějakou základní newtonovskou mechaniku, například ze které vyplývají Keplerovy zákony, kterými se řídí pohyb třeba planet kolem Slunce nebo planet kolem nějaké libovolné hvězdy, tak ty planety se pohybují v nějakém smyslu otáčení okolo té mateřské hvězdy. Co se stane, když otočíme směr času, tak ty planety se budou obíhat kolem té hvězdy v opačném smyslu, ale podle stejných Keplerových zákonů. Takže je vidět, že tato fyzika je invariantní vůči změně směru času. Abychom tedy nehovořili jenom o mechanice, můžeme se podívat i na nějaké elektromagnetické jevy, když máme třeba dva elektrické náboje, kladný, záporný, tak se budou k sobě přitahovat nějakou silou. Držel tady kladný náboj, tedy záporný, teď je pustím, tak se zrychlením se budou pohybovat směrem k sobě. Kdybych ale těsněji se srazí, otočil šipku času, tak se budou pohybovat zase směrem od sebe s nějakým zrychlením opačným, kde ta rychlost se bude s časem zmenšovat, ale zase opět podle stejných rovnic. Obdobně si můžeme vysvětlit i nějaké jevy třeba z obecné teorie relativity, kde na Zemi pozorujeme světlo z nějaké vzdálené hvězdy a nám se zdá, že to světlo přichází z tohohle směru. Nicméně pokud je v dráze toho paprsku nějaký hmotný objekt, jako třeba tady Slunce, tak to kolem sebe zakřivuje prostor a čas a to světlo přichází nebo putuje po nejrovnější možné dráze v tom zakřiveném prostoru a ve skutečnosti ta hvězda, ze které to světlo přišlo, je tady. Když otočíme zase směr času a vyslali bychom fotony ze Země, tak ty fotony zase poletí po té stejné dráze v tom zakřiveném prostoru. Takže to jsou nějaký příklad obecně relativistického jevu. Stejný příklad můžeme vymyslet i třeba v kvantové mechanice, jako časový vývoj nějakého stavu popsaného Schrödingerovou rovnicí. Je o kvantové mechanice ještě budu mluvit v závěru přednášky. Takže je vidět, že fyzikální zákony jsou symetrické, základní fyzikální zákony jsou symetrické vůči změně směru času. Takže zdánlivě nic nenasvědčuje tomu, že by měla existovat nějaká preferovaná šipka času, že jsme měli pozorovat děje, které probíhají jenom jedním směrem, viz ta rozbitá sklenice. Nikdy nepozorujeme, že ta sklenice se zase složí dohromady, přestože je to sled nějakých základních fyzikálních jevů, jako třeba pád té sklenice v gravitačním poli, šíření nějakých mechanických vln v tom skle a potom ta fragmentace těch střepů podle nějaké základní kinematiky. Tady ta časová invariance nebo neměnnost vůči časové symetrii
má poměrně závažné důsledky v teoretické fyzice. Tam jakýkoliv vlastně fyzikální systém, který má časovou symetrii, tak v něm platí zákon zachování energie. Co je to zákon zachování energie, to asi většina lidí tuší, já to jenom připomenu, když máme třeba nějakého cyklistu, který chce vyjet na kopec, tak potřebuje se pořádně rozjet, získat nějakou kinetickou energii. Jakmile vyjede na ten kopec, tak má tu rychlost minimální, má kinetickou energii minimální, ale potenciální energii má maximální. Když potom zase jede dolů, tak tu potenciální energii svoji přemění na kinetickou a sníží svoji energii potenciální. Ve všech třech fázích tohoto pohybu je součet jak kinetické, tak potenciální energie konstantní, takže v takovém systému se zachovává energie. Tady ten princip té časové symetrie a spojitosti zákona zachování energie ve fyzikálním systému, ten je součástí poněkud obecnějšího teorému, takzvaného teorému Noetherova, který vymyslela německá fyzička Emma Noetherová, publikovala ho někdy v roce 1918 a ten se týká právě toho, že pokud nějaký systém popsaný nějakými fyzikálními rovnicemi, pokud ty rovnice jsou symetrické vůči nějaké kontinuální transformaci, tak v tom systému platí zákon zachování nějaké veličiny. Když ty rovnice jsou symetrické vůči změně směru času, tak tam platí zákon zachování energie. Pokud ten systém nějak posuneme, budeme zkoumat, jak se chová, když se v jednom místě chová stejně jako ve druhé, tak to je symetrie, které se říká translace, symetrie vůči translaci a s tou se pojí zase zákon zachování hybnosti. Pokud ten systém nějak orotujeme, zase se chová svým způsobem stejně, neměně, tak v tom systému platí zákon zachování momentu hybnosti. Takže je vidět, že ta časová symetrie je hluboce zakořeněna v takových základních zákonech fyziky. Jestliže jsou tedy základní zákony fyziky symetrické vůči času, popisují správně systémy jak do budoucnosti, tak i do minulosti, tak někoho může napadnout, no dobře, pokud by existovala třeba nějaká vyšší inteligence, která dokáže aplikovat ty fyzikální zákony na současný stav vesmíru, současné rozložení všech částic a jejich polohy, tak na základě těch zákonů by teoreticky mohla dokázat vypočítat celou historii toho vesmíru i libovolný vývoj dopředu v čase. Tomuhle smýšlení se říká determinismus. Jedním z jeho zastánců byl francouzský matematik a fyzik Pierre Simon Laplace. Myšlenka determinismu, já jsem říkal, že se budu držet v té fyzikální rovině, se ve fyzikální rovině stává neudržitelnou velice brzo. Když se zeptáte nějakého filozofa, tak s váma asi bude dlouho polemizovat, jestli je svět deterministický nebo ne. Když se ovšem zeptáte nějakého fyzika, tak ten v téhle otázce bude mít poměrně jasno. Můžeme o tom diskutovat potom ještě po přednášce, až bude čas na diskuze. Této myšlence determinismu, nebo respektive té vyšší inteligenci, která dokáže vzít ty současné polohy a hybnosti všech částic a spočítat libovolně historii i budoucnost vesmíru, se začalo říkat proto Laplaceův démon. Tady je jeho umělecké stvárnění, jak bdí nad naším vesmírem a ovládá naše osudy. Vlastně takový Laplaceův démon by nám vzal veškerou třeba svobodnou vůli. Všechno by bylo určené libovolně daleko dopředu v čase. Proč Laplaceův démon nefunguje? Jde o to, že třeba podle nějaké newtonovské mechaniky dokážeme libovolně dobře, no, dokážeme nalézt analytické řešení rovnic, které popisují třeba systém dvou hmotných bodů. Systém třeba, když to odidealizuju, tak systém třeba dvou hvězd, tak obíhají okolo nějakého společného těžiště. To umíme vyjádřit analyticky, dostaneme nějakou rovnici, nějaký předpis, do které dosadíme čas, ve kterém chceme znát řešení a dostaneme to řešení. Problém je, že tenhle systém selhává. Když máme těch těles více,
třeba když máme tři tělesa, jak je vidět i na této, na tomto videu, na této animaci, tak v takovém systému ty křivky jsou už poměrně chaotické. Vyskytují se tam prvky chaosu, citlivost na počáteční podmínky. Vždycky, když chceme popisovat vývoj nějakého systému, tak potřebujeme znát počáteční podmínky. Když se udělá jenom malinká chyba v těch počátečních podmínkách, malinká variace, tak v nějakém čase té už ten systém bude vypadat úplně jinak. Takže je zde potřeba znát velice přesně počáteční podmínky, aby ten Laplaceův démon, teda funguje laser, aby ten Laplaceův démon mohl fungovat, tak by potřeboval znát libovolně přesně polohy všech částic a současně hybnosti všech částic. Což víme, že třeba pan Heisenberg by asi protestoval, protože podle Heisenbergových relací neurčitosti právě tyto dvě veličiny nelze už z principu znát libovolně přesně. Determinismus nebo složitost nějakých předpovědí shrnul krásně Niels Bohr, že předpovědi jsou obecně obtížné, hlavně ty předpovědi budoucnosti. Vypadá to tedy, že když máme těch částic málo, jak jsem tady ukazoval ty idealistické jevy, jako přitahování dvou opačně nabitých nábojů nebo pohyb planet kolem Slunce, tak vždycky se tady jednalo jenom o několik částic nebo o několik hmotných bodů. Já jsem tu sluneční soustavu vlastně hodně zidealizoval, když jsem prohlásil, že Slunce i planety jsou body. Ale vypadá to tedy, že ta šipka času, že ta jednosměrnost toho plynutí času má co dělat s tím, má co dělat se systémy mnoha částic, je se začne objevovat automaticky až v systémech mnoha částic, které samozřejmě můžeme zase popsat na základě zákonu nějaké newtonovské mechaniky, kvantové mechaniky, elektromagnetismu, platí tam různé zákony zachování a tak dále, ale stále nám tam chybí ještě ta ingredience, která dá tomu systému nějaký jednosměrný vývoj v čase. Pojďme se tedy podívat blíže na systémy mnoha částic. Systémy mnoha částic se často nepopisují na úrovni jednotlivých částic, že by se třeba milionu částic, každé z nich přiřadila hybnost nebo poloha, ale popisují se jako celek pomocí stavových veličin, jako je třeba objem, teplota nebo tlak. S těmito veličinami uměli dobře zacházet lidé někdy v 19. století, když se začínali stavět třeba parní stroje, tak v té době Velká Británie byla trošičku technologicky dopředu, uměli ty parní stroje stavět s vyšší účinností a právě Francouze to strašně trápilo, proto francouzský fyzik Sadi Carnot se zamyslel, jestli na čem přesně závisí účinnost toho parního stroje a vymyslel svůj slavný model, takzvaný Carnotův cyklus. Já se tady chvilku zastavím u toho Carnotova cyklu, protože si na něm ukážeme pár zajímavých věcí. Jak ten Carnotův zjednodušený model toho vlastně tepelného stroje funguje? Ten funguje na takovém principu, že máme dva tepelné zásobníky. Jeden, co má vyšší teplotu, to TH jako T hot, a nižší teplotu TC, T cold, že studenější. A ten stroj funguje tak, že odebírá kontinuálně teplo z toho horkého zásobníku, vykoná nějakou práci a nějaké odpadní teplo předá zpátky do toho studeného zásobníku. Carnot dokázal odvodit, že účinnost takového tepelného stroje nemůže být libovolná, nemůže být libovolně blízká jedničce a ta odchylka od té jedničky závisí právě na poměru těchto dvou teplot. Čím ten teplotní rozdíl bude vyšší, tím ten Carnotův stroj bude mít vyšší účinnost. Je tady teda vidět zajímavé pozorování, který nevím, jestli učinil přímo Carnot, ale zmiňuje se o něm třeba Lord Kelvin, kde teplo není možné přeměnit na práci se 100% účinností. Vždycky nám tam zbyde nějaká ztráta. To je zajímavé, protože třeba víme, že práci můžeme 100% přeměnit na teplo, ale obráceně to nefunguje. Tímto se pojí jedna veličina, termodynamická veličina, která se nazývá entropie.
A tu zavedl německý fyzik Rudolf Clausius, kde entropie ta bude hrát velmi důležitou roli v dalším výkladu, takže si teď něco o ní řekněme. Entropie je definovaná podle Clausia, ta Clausiova entropie, těch entropií budeme mít víc. Ta Clausiova entropie se definuje většinou jako nějaký element, jako přírůstek entropie, která je úměrná nějakému teplu, nějakému elementu teplu, tepla vyměněného při určité teplotě. Entropie je stavová veličina, popisuje, závisí jenom na vlastně počátečním a koncovém stavu vývoje nějakého toho termodynamického systému. Když máme systém s nějakým tlakem P1 v objemu V1 o teplotě T1 a ten se vyvine do nějakého koncového stavu o tlaku P2 objemu V2 a teplotě T2, tak ta entropie závisí jenom na tom počátečním koncovém stavu, nikoli na té dráze, po které se ten systém do toho koncového stavu dostal. My tu entropii si můžeme představit, když máme třeba nějaký rozžhavený objekt, nějaký kus železa, tak společně s tím teplem to železo vyzařuje, taky zvyšuje entropii toho okolí, toho okolního prostředí. Druhou velmi důležitou nebo velmi zajímavou veličinou entropie je, že v uzavřených systémech ta entropie pouze roste, nikdy neklesá. Pouze roste nebo zůstává konstantní. A to tedy přímo vybízí asociovat právě tuto veličinu se šipkou času v termodynamických systémech. Podívejme se ještě, jak je na tom Carnotův cyklus z hlediska právě entropie. Carnotův cyklus si můžeme popsat takhle v PV diagramu jako 4 procesy, 2 izotermickou expanzi, adiabatickou expanzi, izotermickou kompresi a adiabatickou kompresi. Já teď nebudu zabíhat zběžně do detailů, protože ty teď nejsou podstatné. Podíváme se ale tady na ten Carnotův cyklus z hlediska entropie. V první fázi, kdy dochází k té izotermické expanzi, tak se odebírá teplo z toho horkého rezervoáru o nějakém elementu delta QH a s tím je asociovaná nějaká zase odpovídající entropie. Stejné množství entropie nebo nějaké množství entropie se potom odevzdá zpátky do toho chladného tepelného zásobníku. Jaká je teda entropická bilance, když ten cyklus tepelný projde všechny ty 4 fáze až do toho výchozího bodu? Já jsem říkal, že ta entropie závisí jenom na tom počátečním koncovém bodu, když ale ten počáteční koncový bod je stejný, tak ta celková bilance entropie je rovna nule. Ten přírůstek entropie za ten jeden cyklus je nulový. A z těch podmínek můžeme odvodit potom účinnost toho Carnotova cyklu. Ten příklad je hodně zjednodušený. Třeba nemáme takové tepelné rezervoáry, kde když odebereme nějaké teplo, tak se nezmenší jejich teplota. Stejně tak, když někam do toho chladného zásobníku přesuneme nějaké teplo, tak taky v reálném zásobníku se zvětší teplota. Tepelný stroj nebo ty manipulace s nějakým médiem, s nějakým plynem také zahrnují nějaké tření toho plynu, nějaké ztráty, proto většina tepelných strojů pracuje daleko pod účinností danou tím Carnotovým cyklem. Tak ten představuje jakýsi horní maximální limit na účinnost toho tepelného stroje. Reálný teda tepelný stroj zahrnuje nevratné procesy, jako je například tření plynu a ty zvyšují potom entropii systému a takový proces může být asociován s šipkou času. Nevratných procesů kolem sebe můžeme pozorovat hodně. Například, když máme nějaké kostky ledu ve sklenici, tak ty časem roztajou. Nikdy nevidíme, že by ve sklenici ty kostky ledu spontánně vykrystalizovaly z vody o pokojové teplotě. Obecně ty nevratné procesy jsou spojené například s nějakými disipativními systémy, se systémy, kde dochází k nějakým ztrátám, k nějakému tření a tak dále.
Také u systémů, které nebyly na začátku v nějakém rovnovážném stavu a k tomu rovnovážnému stavu se časem vyvíjí. Můžou to být nějaké systémy, kde je tření, nějaké chemické reakce a tak dále. Pěkný příklad je třeba na termodynamickou šipku je vedení tepla. Pokud máme dva objekty, který jeden má vysokou teplotu, druhý objekt má nižší teplotu, dáme je dohromady, tak ta teplota se časem vyrovná. Vyrovná se takovým způsobem, že teplo z té horké části přeteče do té studené části a teplota se vyrovná. Nikdy se nestane to, že ty objekty s rozdílnou teplotou dáme dohromady a ten teplotní rozdíl by se ještě zvýšil. Je to právě dáno tou jednosměrností času, tím zákonem růstu entropie. My si zase můžeme tady ukázat podle nějaké jednoduché vztahy, jak se spočítá ta entropie, jaký je úbytek entropie z té horké části a přírůstek entropie do té studené části. A nakonec ta entropická bilance je dána nějakým logaritmem kombinací těch výsledných teplot a ten přírůstek je vždycky pozitivní. Ještě co se týká termodynamické rovnováhy, tak to je velice zajímavý stav, no zajímavý a nezajímavý. Zajímavý, protože ten stav termodynamické rovnováhy, kdy tady už nedochází nikde k přenosu tepla, systém je ve stavu s maximální entropií a tedy nemá moc smysl v něm definovat čas, natož nějakou šipku času. Ten systém v tom stavu zůstane prakticky navždy a nějak makroskopicky se nevyvíjí. Ten má prostě teplotu nějakou střední, Tm, a ta už se časem nezmění. Tolik teda k termodynamice z takového klasického pohledu kontinua. Trošku jiný, možná o něco zajímavější pohled na termodynamické jevy přinesl rakouský fyzik Ludwig Boltzmann. Ten popisoval termodynamické jevy na základě toho, že nějaké kontinuum se skládá z elementárních částic, nějakých nedělitelných částic. Teď je jedno, jestli to jsou atomy, molekuly nebo nějaká zrnka prachu, my jim zatím budeme říkat částice. Když se podíváme na nějakou třeba nádobu naplněnou plynem, tak ta je charakterizována nějakým objemem, nějakým tlakem a má nějakou teplotu. Nicméně ten plyn se skládá z nějakých částic nebo molekul, kde každá ta částice má nějakou rychlost. Ta rychlost má náhodný směr, má náhodnou velikost, ale velikost té rychlosti splňuje nějaké rozdělení, Maxwell-Boltzmannovo rozdělení. A na základě vlastně nějaké střední hodnoty kinetické energie té částice, která je dána 2/3 kT v idealistickém případě, můžeme si určit ze vztahu zase pro kinetickou energii každé té částice nějakou jejich rychlost. Takže taková termodynamická veličina, jaká je třeba tlak nebo teplota, tak ji můžeme popsat pomocí nějakých kinematických veličin těch jednotlivých částic. Tlak je třeba způsoben tím, jak ty částice naráží na stěny té nádoby a snaží se vlastně zvětšit objem té nádoby a zase integrita té nádoby tomu brání, aby ten plyn se rozepínal dále. Kdybychom chtěli popisovat ten systém na úrovni jednotlivých částic, tak jsem říkal, že každé částici je nutno přisoudit nějakou polohu a nějakou hybnost. My můžeme stav každé částice popsat nějakým bodem v takzvaném fázovém prostoru. Ten fázový prostor má mnoho dimenzí, pro jednu částici má 3 prostorové dimenze a 3 dimenze hybnosti, které odpovídají poloze x, y, z a složkám té příslušné hybnosti. Pro jednu částici potřebujeme 6 dimenzí, pro popis systému dvou částic potřebujeme 12 dimenzí. Pokud chceme popsat systém, kde je n částic, obecně potřebujeme 6n dimenzí. Systém takovýto, který má
velké množství částic potom popisujeme právě bodem v 6n rozměrném fázovém prostoru. Jak se ten systém v čase vyvíjí, tak vytváří nějakou křivku, nějakou dráhu v tom fázovém prostoru. Já teď odběhnu trošičku k nějakým konkrétním příkladům. Budeme stále držet na paměti tu Boltzmannovu částicovou povahu těch termodynamických jevů a podíváme se tady třeba na příklad, kde máme nějaké dvě nádoby. V jedné z nich je plyn, ve druhé není nic, tam je vakuum. Vakuum není úplně nic, dobře, je tam vakuum. A ty dvě nádoby jsou oddělené nějakým špuntem. Když se ten špunt vytáhne, tak co se asi stane, ten plyn z té jedné nádoby přeteče poměrně rychle do té druhé nádoby za nějaký čas delta T a rovnoměrně vyplní celý prostor. Otázka je, proč se tak stane. Nemůže ten plyn zase natéct zpátky do té původní nádoby a co vůbec žene tuhletu, poháníte i ten fyzikální děj, mechanismus, že ten plyn má tendenci vždycky zaujmout celkový objem, který má k dispozici. Můžeme se na to podívat v nějaké limitě nízkého počtu částic, řekněme 10 částic. Mějme tedy zase dvě nádoby, teď už je ten špunt vytažený a máme tady 10 částic v té levé nádobě. Teď se můžeme ptát, s jakou pravděpodobností můžeme, nebo kolika kombinacemi můžeme dosáhnout toho, že v té levé nádobě je 10 částic a v té pravé není žádná částice. To lze udělat jenom jednou kombinací. Když dovolíme jedné částici, aby přešla doprava, tak těch kombinací, kolika tohleto můžeme realizovat, těch je 10. Tedy ta jedna částice vpravo může být kterákoliv z těch původních 10. Takže takovýto stav je tedy 10x pravděpodobnější. Existuje 10x víc kombinací než toho původního stavu. Když si vezmeme dvě částice, tak těch kombinací je už mnohem víc. Těch kombinací je 45 a abych tady nezdržoval, tak nejvíc kombinací má právě nějaké rovnovážné rozdělení. Když máme stejný počet částic v pravé části nádoby i v té levé části nádoby, těch kombinací je potom 252. Když se na to podíváme v nějakém grafu, kde na té vodorovné ose je počet částic v té pravé nádobě a na svislé ose je potom počet kombinací, tak je vidět, že to rozdělení je hodně centrované okolo té rovnovážné polohy, kde těch částic je stejně vpravo i vlevo a těch kombinací je zdaleka nejvíce 250. My jsme tady hovořili jenom o 10 částicích, jak to vypadá, když těch částic je trošičku víc, třeba 100, tak to rozdělení je mnohem více centrované kolem toho rovnovážného rozdělení, ale všimněte si tady počtu těch kombinací, těch je 10^29. Jo? Takže zdaleka nejpravděpodobnější stavy jsou tady ty stavy okolo toho rovnovážného rozdělení. Počet částic 100 je ještě relativně malý, když jsme si vzali nějakou lahev na nějaký plyn, jako třeba mají potápěči lahve na vzduch, tak tam těch částic je třeba 10^28. Když si potom spočítáme počet kombinací, to už tak velký číslo vám ani žádná kalkulačka nevezme. To bude nějaký 10 na 100 na 10 a tak dále. Takže je vidět, že to rozdělení, že ten systém existuje mnohem větší pravděpodobnost, že ten systém se vyvine do stavu, kde to rozdělení těch částic je rovnoměrné. Já bych tuhletu skutečnost rád ještě znázornil ve fázovém prostoru. Tady to je jenom strašně idealistický fázový prostor. To je jenom takové schéma fázového prostoru, kde ten systém se vyvíjí, zase ty dvě nádoby, levá a pravá, z nějakých počátečních podmínek, kdy v té levé části bylo 100 částic, v pravé 0. A jak jsem říkal, časový vývoj systému v tom fázovém prostoru tvoří takovou křivku. A ta se vyvíjí, ta
prochází z těch počátečních podmínek různými oblastmi. Každá ta oblast je o něco vyšší, větší a odpovídá různému rozdělení počtu částic v té pravé a v té levé a pravé nádobě, až se ten systém dostane do oblasti, která je zdaleka největší, to je těch 10 na 29 kombinací, kde ten počet částic vlevo i vpravo je přibližně stejný. Tady ten obrázek je hodně neproporcionální. Tady ta černá oblast by byla extrémně mnohem, mnohem větší, než tady je vidět na tom obrázku. A právě Boltzmann definoval svoji entropii, takzvanou Boltzmannovou entropii, na základě počtu kombinací mikrostavů toho systému, které tvoří systém, který vypadá makroskopicky stejně. Kde ta entropie vyjadřuje tyto W, dvojité V, je právě rovno počtu kombinací toho systému, ve kterém ten systém vypadá makroskopicky stejně. K je slavná Boltzmannova konstanta a ta entropie je svázána právě přes logaritmus počtu těch mikrostavů systému, které nechávají ten systém jako celek nezměněný. To znamená, že ten systém má třeba stejnou teplotu, stejný tlak a tak dále. Teď někdo může namítnout, no dobře, sice by to bylo asi hodně nepravděpodobné, ale nemůže se ten systém třeba vrátit zpátky do těch počátečních podmínek a narušit tak druhou větu termodynamickou, zákon růstu entropie. No, já jsem tady nakreslil ten vývoj jako nějakou náhodnou procházku z těch počátečních podmínek směrem do těch zvětšujících se oblastí fázového prostoru. Takovými to náhodnými procházkami se zabýval maďarský fyzik George Polya. Já jsem narazil na tuhle práci úplně náhodou a mimochodem musím říct, že jsem nikde nenašel přímo asociaci této práce s nějakým vývojem systému z počátečních podmínek ve fázovém prostoru, ale právě této jeho práce se týká náhodné procházky. On studoval, když děláme náhodnou procházku třeba v jednorozměrném prostoru na přímce z nějakého výchozího bodu, vždycky uděláme krok nějakým náhodným směrem, a on počítal, za jak dlouho, nebo jestli vůbec se může někdy ten systém vrátit, nebo ten hypotetický živočich, který dělá tu náhodnou procházku, jestli se může vrátit někdy do toho původního stavu. V jedné dimenzi to možné je, existuje konečný počet stavů, kde ten živočich se vrátí do těch výchozích podmínek. Ve dvou dimenzích taky můžeme nalézt nějaké řešení, kdy po konečném počtu kroků se ten náhodný turista vrátí zpátky do toho počátečního stavu. Nicméně ve třech dimenzích už tohle nefunguje. Ve třech dimenzích se ten náhodný turista může ztratit. Nemusí se to stát vždycky, ale existují případy, kdy se ten systém už nevrátí nikdy do toho počátečního stavu. No a ve vyšších dimenzích to je ještě horší. Tam se ten turista ztratí mnohem snadněji. Já jsem říkal, že ten fázový prostor má relativně hodně dimenzí, že jo, 6n, a když těch částic máme třeba 10 na 20, tak těch dimenzí je opravdu hodně a ta pravděpodobnost, že se ten systém třeba už nikdy nevrátí, je poměrně vysoká. V souvislosti s termodynamikou bych tady rád uvedl dva takové krásné příklady, které demonstrují nějak tu druhou větu termodynamickou, tu jednosměrnost toku času. Prvním z nich je takzvaná Feynmanova rohatka. Kdo se trošku zajímá o fyziku, tak tohle to viděl asi ve Feynmanových přednáškách. Nicméně tento příklad poprvé analyzoval nějaký polský fyzik. Nicméně toho si nikdo nepamatuje, protože to ukázal Feynman ve svých přednáškách a Feynman je mnohem slavnější, takže proto Feynmanova rohatka. O co jde, kdo hraje tenis nebo nějaký volejbal, tak viděl, tohleto zařízení se používá na napínání sítě. Je tam nějaké ozubené kolo se západkou, které dovolí tomu kolu se otáčet jenom jedním směrem. Na druhou stranu nemůže, protože tomu brání ta západka na nějaké pružince. Ta zubatka je spojena přes nějaký hřídel
sem, kde je nějaký zase mlýnek a ta zubatka i s tím mlýnkem jsou v oddělených nádobách o různých teplotách. Myšlenka je, že zase podle kinetické teorie tady plyn v této nádobě se skládá z částic, každá částice má nějakou rychlost, nějak orientovanou, ta rychlost má nějakou velikost, nějaké Maxwell-Boltzmannovo rozdělení, a když ta částice má velkou energii, velkou rychlost, narazí ve správném směru do té lopatky, tak s tou rohatkou pootočí. Když ta částice rychlá narazí z druhé strany, tak ta západka zabrání tomu pohybu a ta rohatka se neotočí. Takže takhle bychom hypoteticky mohli vytvořit zařízení, které čerpá energii jakoby z ničeho a může konat práci, zvedat třeba nějakou zátěž. Když mě tady někdo nominuje na bludný balvan, tak já se pokusím tohle ospravedlnit, proč to nefunguje. A nefunguje to z následujícího důvodu. My si musíme uvědomit, že stejně tak, jako částice naráží tady do toho mlýnku, tak oni naráží i tady do té západky. Ta západka musí mít pružinku, která je ale relativně jemná, aby částice z této nádobky, když narazí do toho mlýnku, aby měla dostatek energie na to tu západku zvednout. Nicméně, když ta západka bude hodně, když ta pružinka bude hodně jemná, tak tu západku nám budou zvedat částice plynu i z této části nádoby. Takže jak tady ten problém vyřešit, tady to fungovalo je tak, že teplota plynu v této části bude mnohem vyšší než teplota plynu v této části. Tady budou mít částice dostatečně velkou energii, otáčet tou rohatkou a tady ten plyn bude mít zase dostatečně bude mít relativně pomalé částice, kde nebude docházet k náhodnému nadzvedávání té západky a strhávání té zátěže zpátky. No ale to už není nic jiného než klasický tepelný stroj. Tedy ten stroj funguje pouze, pokud je teplota T1 mnohem větší než T2. Pokud si ty dvě teploty časem vyrovnají, což se stane, protože tady ta rychlá částice předá část hybnosti tomu mlýnku a zase se odrazí zpátky, ale tu hybnost už bude mít mnohem menší, protože ji předala část do této nádoby. Takže tady ta nádoba bude postupně chladnout, až se ty dvě teploty vyrovnají, tak ten stroj přestane fungovat. Je to tedy tepelný stroj, nic jiného než tepelný stroj, který můžeme popsat zase podle nějakých Carnotových myšlenek. Druhý takový krásný příklad z termodynamiky je svázan zase s nějakou krabicí s plynem, kde je nějaká přepážka s dírou uprostřed a v té krabici jsou tedy částice toho plynu, každá má nějakou rychlost, nějaký směr rychlosti a tak dále. A my si teď můžeme představit, že tady máme zase nějakého skřítka, nějakého démona, který má tady takové pádlo a pozoruje ten systém. A když vidí, že zleva letí rychlá částice, tak tu díru zakryje tady tím pádlem a ta rychlá částice zůstane v této levé části. Když uvidí, že se blíží pomalá částice zleva, tak tu díru otevře a ta pomalá částice proletí do té pravé části. Stejně tak on sleduje i tu pravou část, a když poletí rychlá částice směrem doleva, tak tu díru otevře. A když poletí pomalá, tak ji zavře. Výsledek je, že v té levé části se budou hromadit částice o vyšší energii, ten plyn bude mít vyšší teplotu, zatímco v té pravé části ten plyn bude mít nižší teplotu. Takhle jsme tady oddělili z nějakého rovnoměrného, z nějaké konstantní teploty jsme udělali dva systémy s různou teplotou. Takovýto systém můžeme použít jako tepelné zásobníky a zase tím napájet nějaký tepelný stroj, který koná práci. Jakmile tu práci vykoná a vyrovná se tady teplota, tak zase tam můžeme pustit toho Maxwellova démona, aby nám ten stroj nabil, udělal ten teplotní rozdíl a zase bychom mohli konat práci nějakým strojem jakoby z ničeho. Proč to nefunguje? Nefunguje to proto, protože ten démon narušuje druhou větu termodynamickou. Vytváří tady vlastně systém, ze kterého teče teplo z chladného tělesa směrem k tomu horkému.
Dochází tedy k narušení druhé věty termodynamické, takhle bychom zkonstruovali takzvané perpetuum mobile druhého druhu. Tady sice nedochází evidentně k nějakému narušení zákona zachování energie, protože tady manipulujeme jenom s nějakou informací o rychlostech těch částic. Nicméně, jak uvidíme, informace je taky energie a je svázaná třeba taky s entropií. Ještě když už vyšetřujeme z pohledu druhé věty termodynamické takovýto systém, tak my do něj musíme zahrnout i toho Maxwellova démona. Když to uděláme, tak zjistíme, že ten Maxwellův démon, on musí mít nějaký senzor, aby viděl, že se blíží nějaká částice, musí být schopen změřit její rychlost, musí být schopen tu rychlost vyhodnotit, že je vysoká, to znamená, musí mít nějakou výpočetní jednotku, nějakou inteligenci, nějaký mozek nebo mikroprocesor, chcete-li, a ten mikroprocesor, ten zase ke své činnosti potřebuje nějakou energii, nějaký příkon, ten konvertuje na, ten příkon používá k tomu, aby dělal výpočty, aby zjišťoval informace o rychlostech částic a přitom zase vyzařuje teplo do okolí, čímž zvyšuje entropii systému mnohem víc, než se snížila entropie systému tohoto. Takže když do takového experimentu zahrneme i toho Maxwellova démona, tak žádnému porušení druhé věty termodynamické nedochází a paradox tedy je tímto způsobem vyřešen. Já jsem tady možná už trošku otevřel téma souvislosti nějaké teorie informace, no informace obecně a entropie. My můžeme entropii, nebo začne nejdřív tou informací, tu informaci můžeme chápat jako například sled nějakých symbolů, jako řadu symbolů, třeba od 1 do 6, tady máme nějakou řadu těch symbolů, které nesou nějakou informaci. Tady máme jinou řadu symbolů, které nesou informaci. A vidíte na první pohled, že ta řada níže je mnohem jakoby lépe popsatelná. Tam jsou samé jedničky, je tam jedna dvojka někde na 6. místě. A vidíte, že jednou větou jsem popsal informační obsah této zprávy. Když to bych chtěl popsat informační obsah této zprávy, tak musím vám říct každé to číslo zvlášť. Je tedy v těchto dvou uspořádáních těch symbolů je poměrně velký rozdíl. A ten rozdíl se dá právě kvantifikovat pomocí entropie. Entropii takového signálu nebo takové zprávy můžeme popsat pomocí vztahu, který v této souvislosti uvedl Claude Shannon, to je velmi významná osoba, elektroinženýr, fyzik, právě v teorii informace. On vlastně, dalo by se říct, založil teorii informace jako takovou. A tady ten vztah, ten vlastně dává do souvislosti entropii a informaci. Tady to PI je, můžeme chápat, těch interpretací tohle vztahu je hodně, já se to tady jenom trošičku dotknu. To PI můžeme chápat jako pravděpodobnost výskytu nějakého znaku. Kdybychom pozorovali dlouho takovýto řetězec těch symbolů, tak bychom časem mohli spočítat, jaká je pravděpodobnost výskytu trojky, pravděpodobnost výskytu dvojky, jedničky, čtyřky, pětky, šestky a tak dále. Když tyhle ty zlogaritmované pravděpodobnosti, váhované zase tou pravděpodobností vysčítáme, tak dostaneme veličinu, která se nazývá právě informační entropie nebo Shannonova míra informace. Když tohle číslo spočítáme třeba pro tu horní řadu, tak dostaneme větší číslo než pro tu spodní řadu. Tu entropii můžeme tedy chápat jako nějakou míru neuspořádanosti toho signálu. Když to číslo H, ta entropie je vysoká, to znamená, že ten systém je neuspořádaný. Že nedokážeme nějak jednoduše popsat, jak ten signál vypadá. Ten signál nese hodně informace. Ta entropie se dá taky chápat jako množství informace nesené právě jedním symbolem. Tuhle tu míru informace nebo tu Shannonovou entropii můžeme použít třeba na testování, jestli
když házíme kostkou někde v kasínu, jestli ta kostka je férová. Nicméně, abychom tu entropii spočítali, musíme znát přesně pravděpodobnosti, s jakou padnou ty jednotlivé symboly. Pokud je kostka férová, tak každý ten symbol by měl padnout s pravděpodobností 1/6. A pro tento případ dostaneme maximální entropii, která je rovná asi 2,59. Pokud ta kostka férová není, pokud třeba s pravděpodobností 1/5 padne 6 a s pravděpodobností 1/10 každý z těch ostatních symbolů, tak ta entropie je nižší. Pokud padá jenom 6, tak kdybychom chtěli generovat třeba nějakou zprávu házení tou kostkou a bude padat furt jenom 6, tak ta zpráva má nulovou entropii, nenese v podstatě žádnou informaci. Existuje vztah mezi Boltzmannovou entropií v termodynamice a entropií právě v teorii informace. Její ten Shannonův vztah je totiž obecnější než ta Boltzmannová entropie. Boltzmann totiž předpokládal, že pravděpodobnost jakéhokoliv stavu v tom termodynamickém systému, že všechny ty pravděpodobnosti jsou stejné, když to tady si ty pravděpodobnosti můžeme váhovat. Její ten vztah, pokud ty všechny pravděpodobnosti jsou stejné, potom přejde do toho Boltzmannova vztahu pro entropii. Tedy ta termodynamická Boltzmannova entropie je úměrná právě množství informace k popisu makrostavu systému pomocí právě těch jeho mikrostavů, těch jednotlivých částic. Tímto způsobem tady můžeme svázat spolu informaci a entropii právě v těch termodynamických systémech. Já jsem tady v souvislosti s tím vývojem systému vlastně ve fázovém prostoru nehovořil o jedné důležité ingredienci, co je tam potřeba dodat. A to jsou právě ty počáteční podmínky. Když si vezmeme třeba ty kostky ledu ve sklenici jako počáteční podmínky, tak ty musel někdo poměrně pečlivě připravit. Jedná se o poměrně nepravděpodobný stav, kde ty kostky byly připraveny tak, že asi někdo musel vzít nějakou formu, nalejt tam vodu, dát tu formu do lednice, ta lednice ty kostky musela ochladit, lednice je zase napájena z nějaké elektrárny, která pálí uhlí nebo atom, vyzařuje teplo do okolí, zvyšuje entropii a tak dále, to uhlí a nebo atom vznikl zase z nějakých jiných dějů, takhle bychom se mohli dostat hodně daleko. Takže ty počáteční podmínky s nízkou entropií bylo potřeba nějakým způsobem velmi pečlivě nastavit. Otázka je, jak se tam ten systém teda dostal. Já jsem mluvil o nějakých kostkách a tak dál, ale když budeme uvažovat podobný mechanismus třeba vývoje celého vesmíru, otázka je, jakým způsobem se do těch počátečních podmínek, ten, ať už to je nějaký systém tady jednoduchý na Zemi jako sklenice, s ledem a nebo celý vesmír, jak se tam mohl dostat. Vznikl už na počátku takhle v těch nepravděpodobných nízkoentropických počátečních podmínkách a vyvíjel se ven s rostoucí entropií, anebo do těch počátečních podmínek přišel nějak strašně nepravděpodobně zvenku a pak se vyvíjel dál tímto způsobem. No, to je otázka. Kdybychom se potom podívali na vlastně, jak by vypadala entropie takového vesmíru v čase, tak by to mohla být takováto křivka, která je víceméně konstantní a občas tedy dochází k nějaké spontánní fluktuaci, kdy ten systém statisticky zmenší svoji entropii. Já pokud tady hovořím o entropii celého vesmíru nebo nedej bože o aplikaci druhého zákona termodynamiky, tak asi někomu tady můžou vstávat vlasy na hlavě, protože vesmír jako takovými nemůžeme uvažovat jako uzavřený systém. Že jo? Vesmír má horizont, vesmír se rozpíná, ve vesmíru jsou složky, kterým úplně dobře nerozumíme, jako temná hmota nebo temná energie. Taky gravitace, že jo, kde nemáme moc dobrou představu za tím, jak tyhle ty složky přispívají k celkové entropii. Takže když ty hovořím o entropii vesmíru nebo o nějaké druhé větě termodynamické s aplikací na vesmír, tak bych to prosím vás bral spíše jako nějaký princip, který
pravděpodobně je správný, ale taky správný být nemusí. Je to princip, nebral bych to jako fyzikální zákon. Takže když teda vesmíru přisoudíme nějakou entropii, která na počátku byla vysoká, kdy ten vesmír byl ve stavu třeba nějaké dlouhé tepelné smrti, kdy v tom vesmíru existovaly jenom nějaké kvantové fluktuace, nějaké třeba dlouhovlnné záření a tak dál, tak se tu a tam může stát, že ty dlouhovlnné fotony se nějakým způsobem sloučí dohromady, třeba vznikne nějaký pár částice, antičástice, a když těch fotonů se takhle náhodně, máme nekonečně mnoho času, tak se jich srazí hodně, tak dojde k nějaké fluktuaci lokální té entropie. A velikost těch fluktuací je relativně nepravděpodobná. Čím chceme větší fluktuaci, tím musíme déle čekat. Tak velikost těch fluktuací se škáluje exponenciálně s časem. Takže když chceme opravdu velkou fluktuaci, aby v ní vznikly třeba počáteční podmínky pro vznik vesmíru takového, jaký pozorujeme, aby se vyvíjel dopředu v čase s rostoucí entropií, tak bychom si museli hodně, hodně dlouho počkat. Náš vesmír by tedy byl v takovém diagramu někde tady, právě v té části, kde ta entropie vesmíru nějakým způsobem roste a doroste zase na nějakou tu rovnovážnou mez. Tedy ta část toho diagramu, ta podle současného modelu Lambda CDM je relativně pravděpodobná, protože náš vesmír se rozpíná, rozpíná se zrychleně a nic nenasvědčuje tomu, že by ta expanze toho vesmíru měla nějakým způsobem se zastavit. To znamená, že časem za mnoho miliard let nám začnou mizet sousední kupy galaxií za horizontem události, začnou nám mizet i sousední galaxie za horizontem události a časem většina hmoty skončí například v černých dírách a nebo pokud třeba protony mají nějakou finitní dobu života, tak se může stát, že jejich hmota jako taková přestane existovat a ve vesmíru zůstane jenom nějaké právě dlouhovlné tepelné záření, které odpovídá právě tomu stavu s hodně vysokou entropií. A pak podle takovéto teorie by zase mohly vzniknout nějaké počáteční podmínky pro vznik nějakého dalšího vesmíru. Zajímavé je, že ty počáteční podmínky by vůbec nemusely být stejné, mohly by být úplně jiné, že by v tom vesmíru vzniklo nějaké jiné množství hmoty, jiné ingredience a tak dále. Takže v tomhletom pohledu ten náš vesmír by byl hodně unikátní. No, můžeme nějak testovat tuhletu hypotézu. Tato hypotéza se testuje těžko. Bylo by dobré třeba udělat pokus na mnoha vesmírech, když jde o nějakou termodynamiku. Většinou máme systém, kde je mnoho částic, můžeme si oměřit třeba rychlosti třeba milionu částic v nějakém systému a z toho můžeme usoudit, jakou má teplotu. Když tu u vesmíru máme jenom jeden pokus, ten je jenom jeden. To je stejné, jako kdybyste si v nějaké lahvi plynu vzali jednu částici, změřili rychlost a chtěli jste vědět, jakou má ten plyn teplotu, tak změříte jenom jeden bod z nějakého Maxwell-Boltzmannova rozdělení, ale z toho rychlost, z toho teplotu nezjistíte. Byste museli změřit těch částic mnohem víc, aby vám vyšel nějaký histogram a z něj potom určili teplotu. Takže jak analyzovat tuhletu možnost? Existuje jeden způsob. Řekněme, když se zabýváme těma fluktuacemi, tak ty malé fluktuace jsou mnohem pravděpodobnější než ty velké. A jak vypadá náš vesmír? Náš vesmír vypadá tak, že má 100 miliard galaxií. Proč, když my k našemu životu tady potřebujeme vlastně jenom, stačí nám jedna galaxie, nám stačí vlastně jenom sluneční soustava, nebo sluneční soustava se Zemí, kde se může vyskytnout nějaký pozorovatel a ptát se takovéto podivné otázky. Někdo v tomhletom zašel ještě dál, myslím, že to byl Sir Eddington, a ten říkal, no, aby vzniknul pozorovatel, tak ten vůbec nepotřebuje to tělo, stačí jenom, kdyby vzniknul jeho mozek, takzvaný Boltzmannův mozek. Boltzmannův mozek je tedy takový minimalistický pozorovatel, který vzniknul kvantovou fluktuací z nějakého stavu termodynamické rovnováhy. Proč teda ve vesmíru pozorujeme 100 miliard galaxií a nevidíme kolem sebe jenom takovéto minimalistické Boltzmannovy mozky, takovéto pozorovatele, které je mnohem, mnohem pravděpodobnější vytvořit
kvantovou fluktuací nebo statistickou fluktuací ze stavu nějaké termodynamické rovnováhy. Tohle je tedy argument pro to, proč zřejmě vesmír nevznikl z nějakého dlouhodobého stavu termodynamické rovnováhy náhodnou fluktuací. Právě protože náš vesmír není minimalistický, proto počáteční podmínky s extrémně nízkou entropií pravděpodobně nevznikly fluktuací ze stavu s nějakou vysokou entropií. Ten vesmír už musel vzniknout jako takový v těch počátečních podmínkách s neobyčejně nízkou entropií. Já si teď budu trošičku protiřečit. Já jsem říkal, že na začátku vesmír byl ve stavu s nízkou entropií, nicméně pozorování naznačují něco trošičku jiného. Na počátku byl vesmír velice horký a víme, že hmota a záření byly ve stavu termodynamické rovnováhy. Dokládá to například měření mapy Rayleighovho záření, to je záření, které zůstalo po horké fázi vesmíru, kdy záření interagovalo právě s látkou. Absorpční rychlost každého fotonu s tou látkou byla stejná jako rychlost, se kterou ta látka ty fotony zase emitovala. Právě v takovém stavu je ten vesmír v termodynamické rovnováze a spektrum toho záření sleduje velmi přesně Planckův vyzařovací zákon, tuto křivku vyzařování černého tělesa. No, můžete si říct, třeba to pozorování jsme udělali jenom v jednom směru, je to náhoda. Náhoda to není, protože to pozorování se dělalo ve všech směrech, měřili ho sondy na oběžné dráze Země nebo v Lagrangeových bodech Země Slunce a změřilo se, že ta teplota toho záření je extrémně uniformní. Má hodnotu 2,76 Kelvina a když se podíváme v různých směrech, ta teplota ta se liší jen velmi nepatrně. Ta směrodatná odchylka těch teplotních fluktuací je asi 18 mikrokelvin. Takže je vidět, že tohle je doklad o tom, že hmota a záření na počátku vesmíru byly v téměř dokonalé termodynamické rovnováze. Já jsem ale říkal, že stav termodynamické rovnováhy je stav s nejvyšší entropií, s nejvyšší dosažitelnou entropií, že v takovém systému čas vůbec nemá smysl definovat, protože v takovém systému se nic neděje. Jak tedy z takovýchto počátečních podmínek vznikl vesmír, jaký pozorujeme, který je plný galaxií, kub galaxií a ta hmota je takhle krásně strukturovaná. V těch galaxiích jsou složený z hvězd, okolo hvězd obíhají planety a minimálně na jedné z nich se vyskytl život. Odpověď na tuto otázku přináší gravitace. Zatímco termodynamika u takových systémů mnoha částic má tendenci vždycky těmi částicemi vyplnit celý dostupný prostor, tak gravitace dělá přesný opak. Gravitace se snaží ty částice takhle zgrupit dohromady do kompaktních objektů až například třeba do černé díry. Krásně jsou tyhle ty principy vidět například v procesech formování hvězd. Hvězdy vznikají většinou z nějakých rozsáhlých oblaků molekulárního vodíku nebo i zbytku nějakého prachu o teplotě kolem 10 až 20 kelvinů. Můžete si myslet, že tohle je jako 10-20 kelvinů, že to je docela zima, ale když to srovnáte s teplotou okolí, s teplotou toho Rayleighovho záření, tak to je třeba 10x vyšší teplota. Takovýto oblak plynu, ten nikdy není rozmístěn nebo rozprostřen zcela uniformně. Můžou se tam vyskytovat nějaké zhuštěniny, nějaké třeba rázové vlny od nějakého výbuchu supernovy, nebo tam může vzniknout rázová vlna, když máme třeba několik velmi mladých hvězd, které svým hvězdným větrem vytváří různé struktury v té mlhovině. Právě v těch zhuštěných oblastech začíná docházet ke gravitačnímu zhlukování. Ty hustší oblasti se zhlukují čím dál více, začínají se zahřívat a často se může i fragmentovat, že z takového jednoho hustšího oblaku může vzniknout několik hvězd, třeba celá hvězdokupa, jako je vidět na tomto obrázku. To je hvězdokupa Westerlund 2 v mlhovině Carina.
Podobné procesy byly pozorovány také v takzvaných pilířích stvoření v Orlí mlhovině. Tohle je krásný snímek právě z Hubbleova teleskopu. Hvězda nevznikne z úplně libovolné zhuštěniny. Musí být splněny taky určité podmínky. Když tu zhuštěninu toho primordiálního oblaku prachu a plynu můžeme popsat pomocí nějaké potenciální energie toho gravitačního pole a můžeme ho taky popsat nějakou kinetickou energií částic, ze kterých se ten prach skládá. Pokud ta kinetická energie bude větší než potenciální energie toho oblaku, tak k tomu gravitačnímu kolapsu nedojde. Gravitace sice může trošičku zhustit ten oblak, nicméně zase, když ten oblak se zhustí, tak naroste ještě víc kinetická energie těch částic a ten gravitační kolaps se zastaví a k hvězdotvorným procesům nedojde. Pokud ty podmínky jsou takové, že ta kinetická energie těch částic je zhruba rovna té potenciální energii toho gravitujícího oblaku, tak začne docházet k té fragmentaci, dojde ke gravitačnímu zhušťování, ten materiál se začne zahřívat. Jak se začne zahřívat, tak začne pomalu vyzařovat záření. Tím, jak vyzařuje, tak se začíná ochlazovat a pro tu gravitaci je snazší ten materiál zase více komprimovat. A čím více zkomprimuje ten materiál, tak zase začne vyzařovat a dojde k takovému nekontrolovatelnému gravitačnímu kolapsu. Ten kolaps se zastaví ve chvíli, kdy dojde k zažehnutí termojaderných reakcí, ten vodík se začne slučovat, začne se spalovat na helium a začne docházet k obrovskému uvolňování energie ve formě záření, kde to záření svým tlakem zase brzdí ten gravitační kolaps. A v tomto stádiu ta hvězda může přežít i většinu svého života. Takovým hvězdám říkáme hvězdy hlavní posloupnosti, tady na Hertzsprung-Russellově diagramu, kde na vodorovné ose je teplota, na svislé ose je zářivý výkon, tak takové hvězdy tvoří tady takový pruh. Nemůžou se vyskytovat všude, ale tvoří takovou, říká se tomu, hlavní posloupnost. A v tomto stádiu dokážou žít třeba 100 milionů let nebo i několik miliard let, jako třeba naše Slunce. A to Slunce si zase můžeme představit jako nějaký zdroj tepla, který vyzařuje do okolí teplo a podle toho Clausiova vzorce zvyšuje tak entropii toho okolí. Toto teplo, nebo toto záření je nesmírně důležité pro život na Zemi. Já bych se tady trošičku zastavil u tohoto krásného obrázku od Rogera Penrose, který vysvětluje právě život na Zemi jako takový termodynamický stroj, kdy ze Slunce k nám přichází na tu osvětlenou stranu, kde je den, k nám přichází záření viditelných vlnových délek. To záření je tady absorbováno různými živočichy, rostlinami, kde to záření generuje energii právě pro život, pro různé chemické procesy, jako je fotosyntéza. Život jako takový je nesmírně, jak se to řekne česky, uspořádaný, kde když se podíváme třeba na molekuly DNA, na struktury nějakých proteinů a tak dále, tak se jedná o nesmírně uspořádané systémy. Aby tyhle systémy se udržovaly v této uspořádanosti, tak potřebují nějakým způsobem snižovat svoji entropii. Oni používají právě tu energii ze Slunce k tomu, aby ještě níže snižovali svoji entropii. To ale odporuje zákonu růstu entropie, že jo? Nicméně my zase musíme uvažovat ten systém jako celek, kde zase na té odvrácené straně od Slunce, tam, kde svítí hvězdičky a ne Slunce, tam zase se to teplo nebo ta tepelná energie vyzařuje do vesmíru. K tomu musí docházet, když se ta tepelná energie nevyzařovala, tak se tady usmažíme, protože energie, která k nám dopadne ze Slunce, se zase musí vyzářit, jinak by se tady neustále zvyšovala teplota. Nicméně to záření, které se vyzařuje na té noční straně, to je ve formě tepelných fotonů, které mají mnohem větší vlnovou délku. Je to neviditelné záření a aby ta energetická bilance byla zachovaná, tak těch tepelných fotonů je na počet mnohem víc než těch krátkovlných
nízkoentropických fotonů ze slunce. Takže když si uděláme entropickou bilanci, tak entropie, která odejde ve formě těch dlouhovlnných fotonů, je mnohem vyšší, než okolik se sníží ta entropie na Zemi vlastně nějakým provozem života na jejím povrchu. Takže to je takové krásné vysvětlení, které podával Roger Penrose v několika svých knihách. Když už jsme u entropie a termodynamiky, tak poměrně hezká teorie termodynamiky je okolo takovýchto bizarních objektů, jako jsou černé díry. Černých děr známe několik typů, nejčastěji to jsou černé díry, které vznikly jako závěrečné stádium nějaké hvězdy, která žila bouřlivým životem, hvězdy třeba okolo 20-30 hmotností Slunce. Ta černá díra je velice kompaktní objekt a velice jednoduchý. My ho můžeme v podstatě popsat jenom třemi čísly. Jedním je hmotnost, to nám říká, jak je ta černá díra veliká, těžká. Druhým číslem je moment hybnosti, to nám říká, jak moc ta černá díra rotuje. A třetí charakteristikou je elektrický náboj, to říká, jak moc ta černá díra je nabitá. A to je v podstatě všechno. Často se v souvislosti s černými děrami hovoří o takzvaném informačním paradoxu. To, že tu černou díru popisujeme jenom třemi veličinami, je paradoxní v tom, že neodráží zdaleka, z čeho ta černá díra vznikla. Jakoby zde docházelo k nějaké ztrátě informace. Když do té černé díry hodíme třeba počítač s nějakým harddiskem, kde je nějaké obrovské množství informace, ta černá díra to vůbec nereflektuje. Ta si poporoste svým horizontem událostí o nějaký nepatrnou plochu, ale nic jiného se s ní nestane. Takže to vypadá, jako kdyby informace se tímto způsobem ztrácela z vesmíru. Tomuto se říká informační paradox, který právě strašně rozčiluje fyziky, kteří se snaží zase vymyslet teorie, jak by tomu informačnímu paradoxu nedocházelo. Jednu možnou cestu, jak se vyhnout tomu informačnímu paradoxu, tomu, aby se ztrácely informace z vesmíru, vymyslel izraelský fyzik Jacob Bekenstein. Jacob Bekenstein ve své myšlence sdělil, že pokud nemá docházet ke ztrátě informace ve vesmíru, tak ta černá díra musí mít entropii. Jinými slovy řečeno, když do té černé díry něco hodím, tak entropie té černé díry poporoste tak, že ta výsledná entropie bude větší než v tom předchozím stavu. Tady se dá definovat nebo zavést takovou analogii mezi termodynamikou a černými děrami. Právě ta entropie černé díry se spojuje s plochou horizontu. Čím je ta plocha horizontu větší, tím ta černá díra má větší entropii. Povrch černé díry, když tedy nebudu uvažovat Hawkingovo záření, tak povrch černé díry má hodně podobnou charakteristiku jako entropie. Ten povrch se nezvětšuje, nezmenšuje, ten zůstává konstantní nebo se pouze zvětšuje jako entropie. Takže my můžeme tímto způsobem i třeba plochu horizontu události svázat se šipkou času. Další veličiny, třeba jako teplota černé díry, můžeme svázat s povrchovou gravitací a zase celková energie, kterou známe zase z první věty termodynamické, odpovídá právě hmotnosti té černé díry. Tak jsme na tom s časem. Dobře. Jako Bekenstein ve své analogii mezi termodynamikou a černými dírami právě zavedl entropii černé díry tak, že je úměrná ploše toho horizontu událostí. Ploše horizontu událostí dělená nějakou elementární Planckovou plochou. Planckova plocha je veličina skonstruovaná z fundamentálních konstant přírody, jako gravitační konstanta, Planckova konstanta a rychlost světla. Má hodnotu asi 10^-35 metru. Když si spočítáte z Planckovy délky Planckovu plochu, tak Planckova plocha má rozměr asi 10^-70 metru. Takže my můžeme tu entropii černé díry
interpretovat jako počet Planckových ploch, kterou lze vydláždit ten povrch horizontu událostí, přinásobený ještě Planckovou konstantou. Tento vztah tedy vymyslel jako první Bekenstein, jako analogii, avšak později to zaujalo Stephena Hawkinga a on to začal zkoumat ještě mnohem podrobněji prostřednictvím jazyku kvantové teorie pole v zakřivených prostorech a v podstatě tam nenašel žádnou nekonzistentnost, jenom tady přidal další člen tejtu jednu čtvrtinu. Když si do toho vztahu pro entropii dosadíte nějaká čísla, nějaký třeba povrch té černé díry a tu Planckovu plochu 10 na minus 70, tak zjistíte, že ty černé díry mají poměrně vysokou entropii. Jsou to objekty se zdaleka největší entropií ve vesmíru. Jak je to možné? Čím je ta entropie způsobována, když ta černá díra je relativně tak jednoduchý objekt? Je to způsobeno tím, že ať do té černé díry hodíme cokoliv, nějakou knihu, která je plná nějakého textu, nějaké informace, tam hodíme hamburger, ať tam hodíme nějakého odvážného astronauta, nebo tady psa Henryho s míčkem, nebo nedej bože kočku, tak ta černá díra na to zareaguje jenom tak, že poporoste horizont událostí o patřičnou velikost. A vzroste entropie. Když zase budeme aplikovat ten slavný Boltzmannův vztah na entropii černé díry, kde, zase to připomenu, Boltzmannova entropie je rovna logaritmu počtu konfigurací těch mikrostavů, které zanechají ten makrostav, ten tu třeba teplotu plynu, neměnnou. A tady u té černé díry můžeme ty mikrostavy interpretovat jako mikrostavy těch předmětů, ze kterých ta černá díra vznikla. Entropie černé díry teda odpovídá počtu různých konfigurací tady těchto předmětů a živočichů, které vytvoří tu stejnou černou díru s těma stejnýma parametrama, jako je poloměr horizontu událost, nebo teda hmotnost, moment hybnosti a elektrický náboj té černé díry. Ještě než pokročíme dále u těch černých děr, já bych se tady trošku zastavil u toho, jak se škáluje entropie, když budeme ty systémy měnit. Když máme jednu krabici s nějakým plynem, s nějakými částicemi, tak entropii spočítáme podle Boltzmannova vztahu, logaritmus, počtu, konfigurací těch mikrostavů toho systému. Když máme druhou krabici, tak tu entropii spočítáme naprosto stejně. Pokud bychom ty krabice spojili do nějakého výsledného objemu, tak výsledná entropie takovéto soustavy je rovna součtu těch dílčích entropií. Můžete namítnout, no dobře, entropie je uměrná nějakému počtu konfigurací toho systému, ale když ten objem takhle zvětším, tak ten počet, vlastně funguje laser, tak ten počet konfigurací není jenom prostý součin, že jo? Těch konfigurací je tady mnohem víc než součet tady těch a tady těch. Nesmíme ale zapomenout, že tady zacházíme s logaritmem, který má takovou krásnou vlastnost, že tady logaritmus součinu těch počtů kombinací je roven součtu tady logaritmů jednotlivých těch činitelů v tom logaritmu. Takže entropie takového klasického systému se škáluje přímo úměrně s objemem. Tak. Když se podíváme zpátky na ten Bekensteinův vztah, tak tady je rozporné. Tady je vidět, že ta entropie černé díry ta se škáluje s plochou toho horizontu událostí, nikoli s objemem té černé díry. Kdybychom měli nějakou jednotkovou černou díru a jednotkový objem nějaké klasické hmoty, všechno s jednotkou entropií a teď ten poloměr zvětšili na dvojnásobek, tak entropie toho klasického systému se zvětší 8x, kdežto u černé díry se ta entropie zvětší 4x. Když zvětšíme objem nebo poloměr té černé díry 4x, nebo poloměr toho klasického systému 4x, tak entropie vzroste 64x, kdežto u černé díry jenom 16x. Takže pokud si pamatujete nějakou, jak jsme tady dávali do souvislosti termodynamickou entropii a entropii informační teorie, tak
Termodynamická entropie odpovídá také nějaké informaci. Nějaké informaci o mikrostavech toho systému, který popisuje ten systém jako celek. Takže v tomto případě té černé díry to vypadá, jako kdybychom do ní něco hodili a ta informace o tom materiálu se nejen, že se rozprostřela na povrchu toho horizontu událostí, ale ještě k tomu se nějakým způsobem zkomprimovala. Teď už jsme kousek od takzvaného holografického principu. Znáte asi klasické hologramy, které vznikají tak, že máme nějaký laser, nějaké koherentní záření, nějaký beam splitter, kde jedna část toho paprsku se prožene přes nějaký objekt, druhá část je nezměněná a na nějaké fotografické desce to záření vyinterferuje, jak konstruktivně, destruktivně, zaznamená se jak jeho intenzita, tak jeho fáze. A když chceme zase ten objekt nějakým způsobem zobrazit, tak posvítíme na tu desku stejným laserem a ten objekt se nám tady zdánlivě zobrazí. V tomto případě tady jsme informaci o nějakém 3D prostorovém objektu dokázali uložit na nějaký dvourozměrný povrch. Ta informace tam na tom dvourozměrném povrchu není nějak jednoduše čitelně zapsána. Když se podíváte na ten povrch té desky, na které je uložen ten hologram, tak to je nějaká taková změť bodů, no v podstatě z toho nic nevyčtete, dokud neposvítíte laserem, tak aby se ten předmět zase zpátky zobrazil. Holografie tedy dává do souvislosti informace o 3D objektu uloženého na nějaké dvourozměrné ploše. O holografickém principu se v takovéto souvislosti hovoří i právě s černými dírami, kde pokud se tady ta informace o tom předmětu, který spadne do černé díry, zachovává, potom by mohla být uložena právě na povrchu toho horizontu události, na nějaké dvourozměrné ploše. A to je právě podstatou toho holografického principu u černých děr. Já jsem tady říkal taky, že ta entropie černé díry se škáluje jinak než u klasického systému a že ta informace na tom povrchu horizontu událostí je nějakým způsobem komprimována. Teď je otázka, jak to může dojít. Holografický princip neříká, jak ta informace je uložena, nebo jestli vůbec ta informace o třeba tom hrdiném astronautovi, který se ponořil pod horizont událostí, jestli vůbec můžeme nějakým způsobem vyextrahovat z toho horizontu událostí. My jenom víme, že tam nějakým způsobem je, ale nevíme, jak ji přečíst. A víme taky, že ta informace je zkomprimována. Jakým způsobem teda? Jednu odpověď nabízí kvantová teorie. Když máme třeba dvě částice, kvantové částice, které mají spin, a chceme je nějak popsat, tak řekneme, jo, dobře, tady ta levá částice z vaší strany pravá teda má spin orientovaný nahoru a ta z mé strany pravá částice má spin orientovaný dolů. Potřebujeme nějaké dva byty. Ale pokud by ty částice byly nějakým způsobem kvantově provázané, věděli jsme, že tam je nějaká korelace, tak by nám stačilo vědět orientaci spinu jenom té jedné částice. Stačí, aby nám k popisu takového systému jenom poloviční informace. Když bychom věděli, jakou orientaci má spin té jedné částice, automaticky víme spin té druhé částice. Takže tohle by mohl být teoreticky jeden ze způsobů, jak ta informace na povrchu horizontu událostí může být zkomprimována. Právě tímhletím kvantovým provázáním jednotlivých mikrostavů těch systémů, které spadly do té černé díry. V souvislosti s černými děrami se tedy nemůžu nezmínit o vyzařování. Já jsem říkal v těch termodynamických analogiích, že černá díra má kromě entropie taky nějakou teplotu. Pokud má nějakou teplotu, tak vyzařuje. To odvodil Stephen Hawking někdy v roce 1974. A ta černá díra vyzařuje záření o teplotě, která je nepřímo uměrná hmotnosti. Malé černé díry vyzařují záření o vyšší teplotě než velké černé díry. Teď se můžeme podívat, kdybychom vytvořili černou díru hmotnosti Slunce, tak
Ta černá díra ze slunce by vyzařovala teplotu asi 60 nanokelvinů. Když jsme vzali celou třeba galaxii v Andromedě, pardon, tady je naší galaxii, a vytvořili z ní černou díru, tak by vyzařovala záření o teplotě kolem 10 na minus 14 kelvina. To záření je nesmírně slabé, to množství energie, kterou ta černá díra vyzáří za každou sekundu, je nesmírně nepatrné a ta černá díra by se tedy úplně vyzářila za dobu mnohonásobně delší, než je dosavadní existence vesmíru. Podstata toho Hawkingova záření, vyzařování černých děr, je v tom, že vakuum, já už jsem se tady na začátku přednášky opravil, že vakuum není nic, že není úplně prázdné, ale že v něm vznikají kontinuálně páry částice, antičástice. Pokud je v takovémto bouřlivém vakuu přítomen horizont událostí, tak jedna částice z toho páru může zavítat pod horizont událostí a zanikne v něm, kdežto ta druhá částice se stane reálnou a de facto odnáší energii z té černé díry. Dochází tak k jejímu vypařování. Tímto způsobem tedy černá díra vyzařuje toto byť nepatrné dlouhovlnné tepelné záření, ale zvyšuje zase entropii vesmíru nebo entropii toho okolí tím, jak vyzařuje podle tohohle Clausiova vztahu. A můžeme zase podle tohohle záření, můžeme s tím asociovat nějakou šipku času. Ještě tady mám jeden, máme ještě čas, Vítku? Jo. No ne, už moc ne, 10 minut, jo. Kdysi někdy v roce 2008, kdy jsem měl spustit urychlovač LHC, tak noviny zaplavovaly takové zprávy o tom, že na urychlovači vznikne černá díra a že dojde k nějakému zhroucení, gravitačnímu zhroucení Země a že tam všichni umřeme kvůli tomuhle urychlovači. Nicméně tyhle ty scénáře se nevyplnily a právě ty informace o tom, že by na urychlovači LHC měly vzniknout černé díry, byly založené na takzvaných teoriích skrytých dimenzí, které měly vysvětlit takový zdánlivý, nebo takový, to není zdánlivý, to je zatím ještě paradox toho, že gravitace je mnohonásobně slabší silou než třeba elektromagnetismus nebo silná interakce. A fyzikové to právě vysvětlovali tím, že je možné, že na těch mikroškálách existují nějaké skryté dimenze, do kterých ta gravitace penetruje, proto právě v tom našem obrovském 3D prostoru ta gravitace je tak slabá. Pokud by tento scénář byl pravdivý, tak právě při srážkách protonů na urychlovači LHC v těchto malých dimenzích měly právě vznikat mikroskopické černé díry, které tedy ne, že by se rozhodli nějak sežrat naši planetu a nastolit takový Armagedon, ale ta černá díra, ta by se okamžitě vypařila, než by doletěla třeba k nějaké stěně toho experimentu, tak by se mnohonásobně krát stihla vypařit právě tímto Hawkingovým zářením. Nicméně nic takového se nepozorovalo a současná data z urychlovače LHC nebo respektive z experimentu na urychlovači LHC toto žádným způsobem nepotvrzí tuhletu teorii, ale kdyby se to povedlo tohleto pozorovat, tak by to byla velká událost. Stephen Hawking v té době ještě žil, získal by za to Nobelovu cenu, protože by se takto přímo potvrdila jeho teorie vyzařování černých děr. Možná to paradoxně by to byla trošičku jak dobrá, tak i na jednu stranu špatná zpráva pro fyziky, protože ty urychlovače se staví proto, protože chceme zkoumat nějakou strukturu mikrosvěta. Chceme srážet částice, zkoumat, z čeho se sráží. No jo, ale když srazíme částice o vysoké energii a vznikne nám černá díra, tak už se nedozvíme, co, z čeho je ta částice složená, jestli můžeme vytvořit nějaké nové další částice. Kdybychom postavili ještě větší urychlovač, tak by vznikaly jenom ještě větší černé díry a nedozvěděli bychom se víc o struktuře mikrosvěta. Takže objev černé díry na LHC by znamenal ne konec světa, ale možná konec světa částicové fyziky. Takže na tu druhou stranu je dobře, že se ty černé díry na urychlovači LHC neobjevily zatím.
Já jsem slíbil, že na konci přednášky se trošku dotkneme kvantové mechaniky. Kvantová mechanika je teorie, která popisuje svět na těch nejmenších škálách. Ten svět popisuje pomocí takových zvláštních objektů, kterým se říká vlnové funkce. Ta vlnová funkce se většinou skládá, platí tady nějaký princip superpozice. Já jsem si ty vypůjčil od pana Schrödingera kočku, kterou nakreslil tady jeden kamarád z Aldebaranu, Ivan Havlíček. Asi znáte ten experiment se Schrödingerovou kočkou, kde se vezme krabice, dá se do ní kočka, dá se do ní nějaký radioaktivní izotop, nějaký detektor a nějaká baňka s jedem. Se ta krabice zavře a čeká se jeden poločas rozpadu, než se buď to částice rozpadne nebo nerozpadne za ten poločas. Když se ta částice rozpadne, rozbije se baňka s jedem, zabije kočku. Když se nerozpadne, tak po otevření krabice ta kočka vyskočí, asi hodně naštvaná, ale živá. Když se na to podíváme z hlediska vlnové funkce, tak když je ta kočka v krabici, tak o ní můžeme říct jenom to, že je v nějaké kvantové superpozici. Buď to je živá, anebo mrtvá. Nic jiného té kočce, pardon, je v superpozici v kombinací těch dvou stavů, živá nebo mrtvá. Můžete říct polomrtvá, ale já bych radši, kdybyste si pamatovali, že je v kvantové superpozici. Tady ta vlnová funkce, dokud ještě jste tu krabici neotevřeli, tak ta vlnová funkce se s časem vyvíjí. My ji můžeme popsat pomocí něčeho, čemu se říká Schrödingerova rovnice. Tohle to je Hamiltonian, do kterého to je takový operátor energie, do kterého můžeme schovat třeba to, jak se rozpadá ten radioaktivní izotop. A pomocí této rovnice získáme časový vývoj té vlnové funkce. Třeba víme, že od toho poločasu potom je větší a větší pravděpodobnost, že ta částice se rozpadne, takže ten člen v tom A se zmenšuje, zatímto, co ten smrtící člen B, ten se zvětšuje s časem. To můžeme z té Schrödingerovy rovnice nějakým způsobem získat. Ta rovnice je zase symetrická v čase, dá nám nějaké spojité analytické řešení, kde můžeme tu kočku popsat jak dopředu v čase, tak zpátky. Je to takový deterministický proces. To platí ale jenom do té chvíle, než tu krabici otevřeme. Když tu krabici otevřeme, ta vlnová funkce, tak říkajíc, kolabuje do jednoho z těch dvou vlastních stavů, do toho stavu, kde je ta kočka 100% živá nebo je 100% mrtvá. Nic mezi tím. Právě ten kolaps vlnové funkce, to je jedna z největších záhad kvantové mechaniky, je poměrně složité tohleto nějakým způsobem vysvětlit, interpretovat a z toho důvodu právě vzniká množství různých interpretací kvantové mechaniky. Taková nejběžnější interpretace kvantové mechaniky je kodaňská interpretace, která například říká, že třeba pravděpodobnosti toho přežití nebo pravděpodobnost výskytu elektronů kolem nějakého atomového jádra můžeme vypočítat tak, že si vezmeme absolutní hodnotu, kvadrát absolutní hodnoty té vlnové funkce. Existuje další interpretace, jako třeba mnohosvětová interpretace, která zase říká, že sice když provedeme ten akt měření, že naměříme tuhletu živou kočku, že uvidíme tu živou kočku, ale že existuje někde nějaký paralelní vesmír, ve kterém ta kočka nepřežije a je mrtvá, že se realizují obě tyhle ty varianty. Podle té kodaňské reprezentace ta kočka je buď to živá nebo mrtvá, když ji najdeme v tom stavu živá, tak už nikde mrtvá není. Já bych se ještě zastavil u toho procesu kolapsu té vlnové funkce. Tohle je nevratný proces, protože když tu kočku najdeme živou, už nedokážeme zjistit, v jakém stavu byla předtím, jaká byla pravděpodobnost, že přežije. Aby jsme zjistili pravděpodobnost, tak bychom museli těch koček tam zavřít milion. Já milion pokusů a zjistili bychom, že třeba 90 koček z toho milionu nepřežije a že ten velký počet koček přežije a mohli bychom tak získat nějaké pravděpodobnosti. Tady je vidět, že tady ten proces toho kolapsu té vlnové funkce je nevratný v čase a takových procesů náhodných měření ve vesmíru dochází
dochází k nim velice často, je jich strašně moc. Tohle je zase další obrázek, který jsem použil od jedné knížky Rogera Penrose, který popisuje hodně vlastně systému, jak se vyvíjejí takto unitárně v souladu s tou Schrödingerovou rovnicí, než dojde k nějakému kolapsu té vlnové funkce. A pak zase se ten vývoj systému ubírá tím unitárním způsobem, až dojde zase k nějakému redukci stavu a tak dále. A právě tady ten sled těch událostí vývoje a kolapsu by mohl hrát taky nějakou roli v šipce času, protože tyhle ty kolapsy jsou nevratné procesy. Jsme se přiblížili nakonec přednášky, já bych to tady zhrnul, tak ta šipka času zdaleka není nějaké vyřešené téma současné fyziky. Je to velmi zajímavé téma, velmi horký problém, nicméně zatím odolává svému řešení. My jsme si tady vysvětlili nebo ukázali, jak se dá šipka času vysvětlit z hlediska nějakého zákona růstu entropie, nicméně tam nastává další problém právě s těmi počátečními podmínkami. Takže jeden problém jsme nahradili problémem druhým. Taky jsme si ukázali, že nějakou roli právě v té šipce času mohou hrát nějaké další třeba kvantově mechanické procesy. Pokud se chcete dozvědět o téhle problematice šipky času více, tak doporučuji tady nějaké autory populárních knih. Z nich jsem hodně čerpal na tuto přednášku, jako třeba knihu od Rogera Penrose, Leonarda Susskinda, který je mimochodem autorem holografického principu o černých dírách. Sean Carroll, ten napsal knihu, která se dokonce věnuje přímo šipce času. Pěkné knihy píše taky například Brian Greene. Zajímavý je tady ten Gillian Barber, který tvrdí, že čas vůbec neexistuje, že se dá vysvětlit jiným způsobem. Ten napsal knížku End of Time. To taky hodně doporučuji, nicméně nemůžu říct, že bych úplně pochopil jeho argumenty. Tak jo, to je všechno. Děkuju za pozornost. Kdo má první otázku? Nikdo? Jsi všechno bylo úplně jasné. Vzpomenuli jste problematiku lokálnosti, respektive nelokálnosti některých fyzikálních fenoménů. To má napadlo z aspektu hladění na čas a fyzikální fenomén problém kvantové previazanosti. Jistě, že jsem si vědomý, že nie je možné grupovým způsobem přenést informaci, že je to vlastně vektorový jav z hlediska teorie informací, ale v každém případě nepáčilo se to už Einsteinovi, který to nazval strašidelným působením na dělku. Čo vlastně z existencie takého fenoménu, objektivně existujícího, jako kvantová previazanosť, může vyplývat pre náhľad na čas jako taký? Jako ptáte se na souvislost kvantové provázanosti časem. No, vlastně nám napovedá příroda, že existuje něco, co by existovat v priamé úmere k trojdimenzionálnému priestoru, de facto nemá. No, to nám příroda nenapovídá, že by to nemělo existovat. To tak prostě je. Dá se to dokázat mnoha experimentama, ale jak souvisí kvantová provázanost se šipkou času, tam žádnou spojitost teda nevidím. Tam je jediná spojitost v tom, že zdánlivě vám může přijít paradoxní, když teda provedete měření na nějakém tom kvantově provázaném systému, že se ty stavy té jedné částice i druhé částice změní najednou. Jenže to, co jsem řekl, teď je nesmysl, protože vy ten systém nemůžete brát jako dvě různé částice. Vy ho musíte brát jako celek, nezávisle na tom, jak daleko jsou ty částice od sebe. A tam už nepočítáte s nějakým časem výměny informace mezi jednou částicí a druhou. To je prostě kvantový systém, kde jsou dvě částice nezávisle daleko od sebe. Když dojde ke kolapsu nějaké té vlnové funkce, tak dojde ke kolapsu najednou pro obě ty částice současně. My to musíme chápat jako celek, dokud je ten stav entanglovaný. Další otázka. Ta přednáška byla velice rád pro Sisyfos, mě napadlo souvislost kruhlými balvany.
Jo, diamantový hrudní malovat jsme dali Grofovi a Strunecké a oba tvrdí, že prostě informace se ve vesmíru nestrácí, je uchována v kosmickém vědomí, oni mají si vědomý kontakt a tak jsou v podstatě vševědoucí, když jsou ve formě nějaké, že jo. No a já když tady slyším zákon na chování informace, no tak to je takový zákon, o kterém jsem se naučil ve škole, že tak jako, jestli je nějak neodbejváme, když ty naše soupeře, jednoduše, já jim říkám, žádný takový zákon neexistuje, jste blbý, ale když jste tady jako existenci toho zákona potvrdil, tak byste mě říkalo hlavě trochu jasno. Tak samozřejmě musíme zacházet jenom s takovými pojmy, s fyzikálními pojmy, které můžeme nějakým způsobem asociovat s výsledky nějakého měření, jo? Když tady hovoříte o nějakých, jak to bylo s tím vědomým kolektivním? Pardon? Kosmické vědomí. Kosmické vědomí, tak to je něco, co si někdo vymyslel, nemůžeme to nějakým způsobem uchopit, změřit a tak dál, takže to nemá moc smysl vědecky pohledat. No, ale je to s tím zákonem o zachování informace, jo? Asi je to tak, já si to vysvětluju, takže to je zákon, který platí v kvantovém světě, v tom asi nekvantovém ne, že jo, v tom kvantovém světě si myslím, že když je kvantově izolovaný objekt, třeba kvantový počítač, který je zrovna nějak ve stádiu výpočtu, že jo, tak z něj nemůže uniknout ani kousíček hmoty nějaký energie, tím pádem ani informace, protože jo, když unikne informace, vždycky přenese i nějakou energii. Ano, a může dojít ke kolapsu stavu toho počítání. Že je to něco, co platí v tom kvantovém světě, ale nelze to přenášet do světa běžného života. Takhle já si to vykládám. Jestli se to vykládám dobře. Tak tady tohle ty... Protože ještě chopte, kdybych měl noviny, starý noviny, jediný výtis, že jo, a spálím je, tak ta informace je v čudu. Nebo chcete, když to hodím do černý díry, to taky v čudu. No je a není, to je otištěná nějakým způsobem v uspořádání molekul té atmosféry to kolem toho těch hořících, hořících novin. Tím pádem na ně mají věvěr a právě si nějak neumýváme. Já o tom budu se přemýšlet, já nechci držovat ostatní, ale zrovna je podměrný. Jak jste správně říkal, že když to umíte měřit, Šanona. A měříme tu ten deficit informační vbytek, jo? Takže je to v tom logaritmu.
Já bych vám teda teďka přidal článeček, když jste se na to potom můžete podívat, jak to počítáme, jak to vypadá velmi podobně, co se světáme. Jo, tak to mě zajímá. Je to teda vůbecky už vydaný tohle, tak se na to vysvětlím. Jo, děkuju. Třeba se nasmějte a hlavně teda je to mám tam na té tabulky, v konci, že to je moje mailová adresa. Jo. Takže kritiku vítám. Jo. Mimochodem, já vás znám, jsem někdy si učil na elektrofakultě Javu, no. Jo, to už je dávno. Ještě tam bude strašný. Jo. Pan Rybář. Já jsem se chtěl zeptat na takovou věc, když se tady bavíme o informaci, co to vlastně je informace? Už z toho slova vyplývá, že je to sformování něčeho, že informací není možný oddělit od jeho nosiče. Protože informace nám dává zprávu o tom, že na něčem je jednička nebo nula. Čistá informace jako taková pravděpodobně asi je nonsens. Takže v tom případě se informace musí vzít klasickýma fyzikálníma zákonama jako celý zbytek přírody. To musí, no. A já jsem tady neříkal, že se neříkal. Jasně, no. Jenom to je v diskuzi o té informaci. A potom nějaký kosmický vědomí má jedno písmeno navíc ve svém názvu. To s... Jo, kosmické vědomí. No. Vy jste tam jeden graf ukazoval současný vesmír jako fluktuaci obecný jako... Fluktuace entropie. Entropie, jakože entropie víceméně to prostoru panuje. A až ten vesmír skončí, tak zase ta entropie bude panovat jako předtím a potom může zase být nějaká fluktuace nový vesmír. Takhle. Tím, co my jsme se jako učili, dovídali, když jsme ještě předpokládali pulzující vesmír, že ten vesmír se začne hroutit, potom se dostane do singularity a pak nějakým způsobem zase třeba se může vzniknout nové, anebo ne, nějaký jiný. Ta teoretická singularita, je nějak srovnatelná s tou obecnou entropií, má nějakou entropii, kdyby teda to došlo nějakým vesmírem. Jaká ta singularita po tom velkém Big Crunch? Nebo to jste... Jo. Tak tyhle věci se řešily asi ještě v době, kdy se nevědělo, že vesmír se rozpíná zrychleně. V současné době víme, že ta expanze je zrychlená a že spíš ten vesmír skončí v nějaké té tepelné smrti ve stavu právě s tou nejvyšší možnou entropií. Ale i v tom případě v té entropii může vzniknout další... No, víte co, já jsem v té přednášce, jestli jste si všim, já jsem tuhletu hypotézu vyvrátil tím, že pokud by náš vesmír vznikl právě takouto statistickou fluktuací ze stavu s vysokou entropií, tak bychom tady spíš pozorovali jenom takové ty Boltzmannovy mozky a žádný vesmír se 100 milionem galaxií, se 100 miliardami galaxií. Ale takhle, já se pamatuju, tak jak se vyvíjel prostě takzvaná prostě konstanta ta byla konstanta, jak se proměňuje, jo? Prostě je to vesmír staré 10 milionů, pak 50 miliard, takhle se to prostě proměňovalo, pak se zjišťovalo neustále, že vlastně existuje určitý kritický hustota hmoty v prostoru, kdy to je dolů, nahoru, nebo rovněmi se rozpínající. Ale taková otázka, je to asi laická, velmi laická, je taková, že to, že vesmír se rozpíná rychleji než teď, než na začátku, to musíme přece pozorovat na těch dřívějších, nebo na těch vzdálenějších teda. Ale to pozorujeme, takhle byla objevená zrychlená expanze. Čili z toho mě nevidívá, když byl vesmír mladší, tak se rozpíná rychleji než teď. Byl vesmír mladší, tak se nerozpínal rychleji než teď. Když došlo právě k té, když v současné době se rozpíná zrychleně, tak se nemohlo rozpínat rychleji. Pokud teda neuvažujete nějakou inflaci, jo, když zahrnete třeba jedna z takových populárních teorií vzniku vesmíru je, že ten vesmír prošel nějakou velmi krátkou fází exponenciální expanze, extrémně rychlou fází expanze a potom se už vyvíjel dál podle toho standardního modelu.
Takhle, já jsem technik a vždycky prostě mám k dispozici reální nějaký systémy, které jsou nějakým způsobem omezený. Ale třeba právě křídel, motoru nebo tak dále, s tím, že roztrhnou se to moc rychlo je. Ale většinou, teda takhle, technici dělají regulační opatření. A když se má člověk dostat to zařízení z jedné úrovně energetický na druhou, tak nejlepší přechod je S3. Jestli je jako rozdílovou exponenciál. Jestli je možný, jestli je myslitelný, že zatímco vesmír dokonce, jakoby víme, že se rozpíná rychleji, stále rychleji, jestli to právě jsme na začátku ty S-křivky a nezačne se to pak zpomalovat zase. Tak tou S-křivkou se dá popsat spousta věcí, můžeme tím popsat třeba nějakou fázovou změnu, jo. K těm fázovým přechodům ve vesmíru velice patrně asi došlo. Už jedna z fázových změn je třeba, když vesmír přešel ze stavu, kdy v něm dominovalo záření, do stavu, kdy v něm dominuje hmota nebo temná hmota. Jinou fázovou změnou mohla být třeba ta samotná inflace nebo oddělení nějakých třeba jsme měli oddělení elektromagnetického záření od látky, tak došlo taky k oddělení třeba neutrin od látky. Jo. Docházelo k oddělování nějakých třeba interakcí, jako je elektromagnetická interakce od původní elektroslabé interakce. Uvažuje se dokonce, že všechny interakce byly jedinou interakcí vlastně velkého sjednocení všech interakcí elektromagnetické, slabé a silné interakce. Jo? A s každým tímhletím oddělení té interakce je spojený nějaký fázový přechod v tom vesmíru, kdy se skokově změnily jeho vlastnosti, což lze popsat nějakou S-křivkou nějaké stavové veličiny. Ale já se ptám, jestli nás nečeká ještě nějaký jiný fázový přechod, o kterém ještě nevíme. Musíte se to počkat. Já si počkám. No, to budete čekat asi docela dlouho. Z patafyzického hlediska, prostě mi jako, se mi velice nelíbí jako teplná smrt vesmíru, který jsem četl před 60 rokama. No nelíbit se vám může, ale když se vesmír rozhodne, tak nemáte šanci. Jo. Každopádně vás už to nemusí vůbec zajímat, nás, nikoho to tady nemusí zajímat, nás to nepostihne. Takhle, zajímat nás to může, ale nepostihne nás to. Luboš, jenom příkladnější otázku. Co se týká zase krabice s těma částicema, když berme zhruba jedinou termodynamiku, tak se dá, aspoň jsem člověk pochopil, nebo to mi potvrdil, to, že pomocí termodynamické teorie se dá definovat čas jako směr do prostoru entropie. Ano. A pak jste taky říkal o tom vesmíru, kde musíme vzít, že tam to nemá, no, podstatně, protože musíme vzít ještě tu gravitaci, to jsme proti, ano. Ne, chtěla na tom zblokované. Tak mě napadlo, a taky jste zmínil tu kvantovou teorii, zamíchal jste do toho všechny oblasti fyziky, kromě teorie relativity. Tak mě napadlo, jestli třeba ty relativistické efekty s tím časem, že se zpomaluje, jestli se to nedá taky brát jako takový projev toho, že ta gravitace nám pokazí tu rovnoměrnou, ten rovnoměrný růst toho času, kdybychom měli jenom tu termodynamickou, která je vlastně lineární díky tým vlastnosti logaritmu, takže ta rovnoměrnost času daný tím logaritmem kazí ta gravitace a tím pádem jakoby, jo. Jo, v tomhle to máte pravdu, já jsem měl dokonce původně v přednášce připraveno, jakou roli hraje čas v Newtonově vesmíru, jakou roli čas hraje právě v teorii relativity, ale to bychom tady byli do rána. Já bych tady ve stručnosti jenom řekl, že právě v té Newtonově mechanice tam existovalo něco, čemu se říká absolutní čas nebo absolutní prostor. Ten čas tam plynul vlastně pro všechny stejně. V každý okamžik nebo každá sekunda na hodinkách tikala stejně pro jakéhokoliv pozorovatele. To ale v Einsteinově jak speciální, tak obecné teorie relativity neplatí. Každý ten pozorovatel si nese ten svůj vlastní frame of reference, tu vlastní inerciální soustavu, kde v té jeho vlastní soustavě tikají hodiny právě tou jeho rychlostí, z jeho pohledu vždycky jednou za sekundu.
Kdežto, když je nějaký pozorovatel, který se pohybuje vůči němu, tak on vidí, že u toho pohybujícího se pozorovatele ten čas plyne jinak. Jo, takže... No, dá se to teda také chápat, já myslím, jako zkrátka taková nějaká předběžná vláha, ale potřebujeme to obecnou teorii relativity, abychom tam vzali do hry tu gravitaci. Takže dá se to tak dát, že ta gravitace nám kazí tu rovnoměrnou definici, tu nutnostou, díky tomu, že působí proti entropii termodynamický. No proti druhé větě termodynamické nepůsobí, protože tam nedochází nikde k reverzaci chodu času. Vždycky máte, vždycky pro každého pozorovatele existuje nějaký, říká se tomu světelný kužel, v rámci kterého on může ovlivnit nějakého jiného pozorovatele, nebo když to vy nemůžete ovlivnit nic, co je jakkoliv mimo ten světelný kužel. Já nevím, jestli to takhle stačí. Další věc je, že v teorii relativity tam platí přísná kauzalita. Nemůže se stát následek dřív, než byla příčina. Jo? Sice v obecné teorii relativity existují takové řešení, jako třeba Einstein-Rosenovy mosty, nějaké takové ty časopodobné uzavřené křivky v těch časoprostorových diagramech, ale s tím jsou svázány zase různé paradoxy cestování časem. A to jsou zatím hodně jako otázky spíše do někam do sci-fi, zatím neexistuje na to nějaká odpověď, jak se vyhnout paradoxu cestování časem. Ještě nějaká otázka je? Zdá se, že asi není, takže ještě jednou děkuji Mertovi za zajímavou přednášku.